Hezký fotbalový podvečer z pražské Letné. Sparta za malou chvíli nastoupí k prvnímu utkání. V brance bude Dino Hamzič, před ním obraná čtveřice Denis Čomor, Aydin Maksumič, Sedin Torkovance a Martina Haška, centr Marka Matějovského od druhého praporku, Leonard Chvilky ve vzduchu a míč v síti. Spartané několikrát v prvním poločase tuhle akci zopakovali. Jednou z toho byl málem další gól, ale zatím Letenským stačily tyhle situace na to, aby se dostali do dvougólového náskoku, se kterým tým FK Sarajeva bude mít určitě problémy něco dělat, ale ukázal, že směrem dozadu je určitě slabší než směrem dopředu, takže Spartané se musí dávat pozor. Tohle už je druhá gólová situace, při které se krásně s offsideovou hranicí popasoval Martin Juhár a jeho přihrávka našla skvělým způsobem. Byl to prudký centr, přesný centr a Libor Sionko v podstatě mohl už jenom správně nastavit hlavu. Že ta eventualita, že by zápas mohl putovat trošku jiným směrem a mohl být pro Spartu mnohem těžší, tady byla. Určitě, tak prostě to jsou momenty, které rozhodují zápasy, které to klopí na jednu nebo na druhou stranu. Když máte to štěstí a ty momenty přežijete, tak na ně prostě nesmíte zapomenout, protože kdybyste byli takhle alibistický, tak se vám to vrátí později. Tak další gól Leonarda Chvilkyho, pak akce spartanského útočníka tmavé pleti a dorážka Jakuba Podaného, který do tohoto prostoru mířil rovnou z lavičky. A nakonec ještě jeden centr v opačném gardu. Jakub Podaný přihrával a Leonard Chvilky zakončoval gólem na 5-0. Takový je výsledek zápasu mezi Spartou a FK Sarajevo. My se s vámi z Letné loučíme, přejeme vám hezký zbytek večera a samozřejmě, že přejeme štěstí i do Alkmaru Jablonci a budeme se těšit na další fotbalové přenosy a že jich bude. Hezký večer.